Hezký dobrý den, vítejte na televizi Barrandov, vítejte při sledování soutěžního pořadu Česká tajenka. Rád bych, abyste se pohodlně usadili, abyste si vychutnali každou tajenku, každé písmenko a každé hádání a doufám, že si to doma taky zkusíte. A vyzkoušíte, jestli budete třeba případně lepší než naši soutěžící, ale to vůbec nevím, jak to dopadne, protože dneska máme velmi šikovné soutěžící. Rád bych vám představil vítězku minulého kola, paní Zlatku, hezký dobrý den. Dobrý den. A také muže po dlouhé době, který dorazil do České tajenky, je to pan Honza. Honzo, dobrý den. Dobrý den. Já vás vítám. Odkud jste přijel? Začneme standardně s mužem, je tady poprvé po dlouhé době. Já bydlím v Jesenici, ale přišel jsem z Prahy. Dobře, to je hned na začátek zajímavá odpověď, ale řekl jste to hezky přesně. Co rodinný stav, co práce, co koníčky? Takže já pracuji jako OSVČ, dělám řidiče taxislužby, to tady v Praze, jinak je mi 30 let, mám přítelkyni, malou dceru. Kolik je dceři? Předevčírem jí byl měsíc. Je, tak vy jste čerstvý tatínek, to si užíváte, co? No, zatím jo. To jsou radosti, to jsou velké radosti. Zbývá vám čas na nějaký ten koníček? No, poslední dobou vůbec ne. Vy jste pořád v autě, řídíte, vozíte? Přesně tak. Zákazníky? A pak je 12-13 hodinách jdu domů, sice unavený, ale ještě se postarám doma. 12 až 13 hodin, kolik najdete kilometrů tak za měsíc? Za jeden den je to asi tak 300 kilometrů, jezdím 20 dní. Je toho hodně. Je to dost, no. Je to dost kilometrů. Jaký jsou zákazníci? Jsou zlí? Jsou různý. A mě ta práce s lidma baví. Jo, některý zákazník si chce povídat, některý má rád ticho. Vy vlastně musíte být taková vrba. Prostě. No jasně. Když někdo řekne o fotbal, řekne jasně, fotbal není problém. Když někdo řekne jaderná fyzika, řekne to jasně, není problém. A skoro jo, si. Skoro je to tak. Dobře, jezdíte i v noci? Ne, nejezdím. Jo, tak to chápu, proč máte svou práci rád. Dobře, Honze, děkuju, českou tajenku znáte? Znám. Ať se vám daří, jak to všechno funguje. Zlatko, vítězko minulého soutěžního dílu, povídejte, připomeňte se televizním divákům. Tak přijela jsem ze Severní Moravy, z Českého Těšína, bydlím úplně na hranici s Polskem, takže hodně tam chodíme, jezdíme na výlety. Je to tam moc hezké, takže... Po Polsku? Ano, i polsky. Mluvíme někteří po našemu. Aha. Vaše práce, vaše koníčky? Tak práce, vyrábíme vitamíny, doplňky stravy. Ano. A koníčky, nějaká příroda, turistika, tanec hlavně. Tanec, vy jste se úplně rozhářila, když jste řekla slovo tanec. A který tanec? Tak já se věnuju zumbi, jsem instruktorka zumbi. Ale vy jste přímo instruktorka? Ano. No tak to je pecka. Jak se chodí na tu zumbu teď? Je to oblíbené? Teď to je na vrcholu, nebo už to asi no, klesá trošku? Tady v České republice nevím, u nás to už je teď slabší tam na severu. Jasně, no, slabší kousíček. Tak se přiorientuje nějaký jiný tanec. No tak něco pořád vymyslíte. Je něco nového. Sambu, jive, čaču, něco vymyslíte. Dobře, ať se vám... Také daří v dnešní České tajence. Pojďme do toho. První zadání Hobitín. Kdo viděl nebo četl tu slavnou knihu? Nebo kdo viděl ten film, ne. Nebo těch mnoho filmů? Já ne. Nevadí, pojďme se do toho pustit. Největší zájem návštěvníků Nového Zélandu v poslední době je právě o Hobitín, tedy vesnici ze série Pán prstenů, který se tu natáčel. Tak jdeme na to. Honzo, vy začínáte. A zapínám taxametr. Takže L jako Lucie, N jako Natálie. Máte to zatím za 100. Zlatka. K jako Karel. D jako Dana, V jako Věra, P jako Pavel. Můžete samohlásky. A jako Anička, O jako Olga, S jako Stáňa, I jako Ivan, U jako Uršula, Z jako Zlatka, T jako Tomáš, E jako Eva, Žed jako Ženeta? Budu hádat. Máme tady hádání. Honza by se do toho rád pustil. Co vy, Zlatko, pustíte ho nebo ne? No, zkusím to. Zkusíte to tedy. Největší zájem návštěvníků Nového Zélandu v poslední době je o Hobitín, tedy vesnici ze série Pán prstenů, který se tu natáčel. Můžete. Zůstaly zde domky a spousta rekvizit použitých ve filmu. Souhlasíte s tím? Souhlasím. No, je to tak, výborně. Dobrý start. Hezky se vám to podařilo. Pokračujeme dál a zůstaneme v Hobitíně. Návštěvníci obdivují fortelnou práci filmařů, kteří poslední rekvizity udělali opravdu poctivě. Můžete vy. A jako Alena, E jako Eva, O jako Olga,
I jako Ivan. T jako Tomáš. U jako Uršula. P jako Pavel. D jako Dana. N jako Naďa. V jako Věra. S jako Stáňa. K jako Karel. Z jako Zuzana. L jako Láďa. Ž jako Žaneta. Y. B jako Bára. Vy jste ani nechtěl hádat, Honzo. Vy jste to nechal zhladce kompletně. Tedy návštěvníci obdivují fortelnou práci filmařů, kteří poslední rekvizity udělali opravdu poctivě. Tajenka zní, ty původní dávno vzali za své, byly totiž z papundeklu. Tolik naše tajenka s pořadovým číslem 2 v prvním soutěžním kole. Honzo, teď to máte šanci napravit. Turisté tu mohou také ochutnat speciální pivo, jaké se pilo během natáčení. Můžete. Takže L jako Lucie, D jako Dana. Ještě souhlásku. N jako Natálie. Můžete samohlásky. A jako Alena. E jako Emil. Měkké I jako Ivan. Bohužel ne. B jako Bára. Y. O. O jako Olina. Tak je to správně. M jako Marta. U jako Uršula. R jako Radek, Č jako Čeněk, P jako Pavel, Z jako Zuzana, J jako Jana, K jako Karel, H jako Hana, C jako Cyril, T jako Tomáš. A máme to a Honza se tak slibně rozjel v té poslední třetí tajence a pak jsem si to vzala. Chtěl, už jsem to nezvládl. To jste měl zvednout tu ruku a říct, já bych rád hádal. Ještě pořád máme tohle zadání, takže prosím, turisté tu mohou také ochutnat speciální pivo, jaké se pilo během natáčení. Bylo určeno pro herce a mělo pouze 1% alkoholu. Končí nám první soutěžní kolo. Pořád mám ještě minutu času. Jak jste spokojen, Honzo, s výkonem? Nic moc. Škoda tam minela hned na začátku, kdy jste začínal. Tam bylo jedno písmeno, bylo to špatně a pak už si to vzala Zlatka a ta už to hezky tahala směrem k sobě ty body. Nevadí, 2 soutěžní kola před námi, já bych nestrácil naději, všechno je v pohodě, Honzo, ano? Ještě to zkusíme. Tak se metr pořád běží. A propo, řešilo se, že v taxících jsou turba, jak se to zrychlovalo, ta částka. Máte to? To naše společnost to nemá. Nemá. V žádném autě. V žádném autě, tak to je dobře. Zlatko. Vyhrála jste 9000 bodů. No a Honzo, teď se dívejte, teď budu zlatce nabízet cenu, ale třeba v dalším kole budu nabízet právě vám. Tedy ceny věnoval výhrostroj.cz. Tuto společnost naleznete také na facebookových stránkách. Mám pro vás poukázku v hodnotě 2000 korun od firmy Hervis. Společnost Hervis nám už 15 let pomáhá se sportem a aktivním životním stylem. I proto najdou všichni příznivci sportu v prodejnách Hervis vše, co pro své sportovní vyžití a volný čas potřebují. Navíc díky novému konceptu Store Online Mobile je pro vás vždycky tam, kde jste vy. Tolik první cena poukázka v hodnotě 2000 korun. Pokračuju dál. Tlakový hrnec. Cenu věnovala firma Orion, český obchod pro domácnost, která v síti více jak 100 prodejen nabízí nejširší sortiment do kuchyně, koupelen a domácnosti. Cílem společnosti je prodávat kvalitní a cenově dostupné výrobky. Orion podporuje český trh a také české výrobce. Cenu věnoval výhrostroj.cz. No a v internetovém obchodě okolo zahrady naleznete skutečně vše. Tato společnost nám dodala další cenu. Ta bude taky 100% pro vás. Zahradní čerpadlo. To bude super. Ale je to sortiment tohoto obchodu okolo zahrady. Firma s více než 10letou tradicí nabízí od drobného zboží jako zahradní nůžky, sekery, kladívka přes elektro a akunářadí, přes zahradní techniku, travní sekačky, vyžínače až po čerpadla, jedno pro vás mám, jestli si ho uhádnete, kompresory, tlakové myčky a zahradní traktory. Rozvoz zboží po celé České republice je pro internetový obchod okolo zahrady samozřejmostí. Tedy poukaz, tlakový hrnec anebo čerpadlo. Která cena bude vaše? Doufám, že se nechytnete nic. Tak 5 doufám. Možností. Takže 5. Číslo 5. Máte tlakový hrnec. Moc vám gratuluji, užijte si tuto cenu ve zdraví, ať vám chutná to jídlo, které si v tomto tlakovém hrnci připravíte. Honzo, jsme připraveni? Jsme. Můžeme do druhého soutěžního kola? No, jasný. Dobře. Tak tedy, pojďte s námi ne za pohádkou, ale za českou tajenkou. Uvidíme, jak se bude dařit našim soutěžícím ve druhém soutěžním kole.
Sledujte Českou tajenku. No a to druhé soutěžní kolo bude tak trošku o cestování, protože nejenom vás u televizních obrazovek, ale také soutěžící pozvu na cestu. Konkrétně se společně vypravíme na Madeiru. Už jste tam byl, Honzo? Ne, nebyl. Zlatko, ne. A propos vaše nejúžasnější cesta. Když se vrátíte po časové ose zpět, která vaše dovolená byla nejúžasnější? Zlatko, kde to bylo? Já miluju Itálii a konkrétně Sicílii, tam jsem byla a tam je to úžasné. Co vy, Honzo? No, moje nejlepší dovolená byla v Dubaji ve Spojených arabských emirátech. Krásný, cestujeme a to je moc dobře. Madeira, tam vás teď zvu a také vás. Poslouchejte zadání. Víte, kde se sáňkuje ve městě a na asfaltu? Na Madeiře je to jeden z největších turistických zážitků. Tuhle jízdu si dopřál také Ernst Hemingway. Jdeme na to. Já. Zlatko, vy? Mm-hmm. Takže D jako Dana, N jako Nadia, P jako Pavel, J jako Jana, S jako Stáňa. Samohlásky můžete? E jako Eva, A jako Alena, L jako Láďa, Š jako Šárka, I jako Ivan, B jako Bára, T jako Tomáš, Y, R jako Radek, O jako Olga, Z jako Zuzana. Můžu hádat? Jistě, že můžete, ale Zlatka musí souhlasit. Hmm. Dobře, do toho jdete. Nechám si to. Zlatka si to nechá. Tak příště. Víte, kde se sáňkuje ve městě a na asfaltu? Byl to prý pro něho jeden z nejsilnějších zážitků. A to byl Ernest Hemingway, který si tuhle jízdu dopřál. Ano, byl to pro něj jeden z nejsilnějších zážitků. Pokračujeme dál. Opět zůstáváme na ostrově Madeira. Slavnou cestu na saních z hory Monte dolů do Funchalu vymyslel jeden britský obchodník. Honza. No jako máma. No jako Lucie. Co jako Stáňa. Můžete samohlásky. A jako Alena. O jako Olina. U jako Uršula. Něké I jako Ivan. Č jako Čivava. K jako Karel. Y jako Y. Ano. B jako babička. J jako Jaro. O, T jako táta. R jako Rýma. E jako Emil. Mm-hmm. Ž jako Žižala. N jako Norbert. Z jako Zima. Správně. V jako Vladimír. A D jako Dana. Máte to doma. Slavnou cestu na saních z hory Monte dolů do Funchalu vymyslel jeden britský obchodník. Tajenka zní? Uličky byly tak strmé, že je nezvládali ani koně, ani osly. Výborně, Honzo. Body jsou vaše. Gratuluji k zisku bodů. Pokračujeme dál, opět zůstáváme na Madeiře. A tak se z dopravní nutnosti časem stala turistická atrakce. Tedy velmi rychlá atrakce. Zlatko, můžete pokračovat. A jako Anička. E jako Eva. O jako Olga, I jako Ivan, M jako máma, P jako Pavel, R jako Radek, T jako Tomáš, Z jako Zuzana, N jako Nadia, U jako ulice, K jako Karel, L jako Láďa, D jako Dana, H jako Hana, V jako Věra, C jako Cyril. Kde jste vzala Cčko? To bylo vedle. Honza. To jsem se spletl. Takže kousek. Y jako Y. Správně. Já bych to zkusila. Tak máme tady zkoušení. Zlatka bych chtěla, Honzo. Zkusíte to vy nebo necháte Zlatku? Body potřebujete.
ale zase bych neriskoval. Já to vyzkouším. Vy to vyzkoušíte, dobře, to je slovo hráče. A tak se z dopravní nutnosti časem stala turistická atrakce, tedy velmi rychlá atrakce. Můžete pokračovat? Dráhu dlouhou 2 kilometry teď prosvištěli za pár minut. Prosvištíte. Zlatka, přečte. Dráhu dlouhou 2 kilometry teď prosvištíte za pár minut. Honzo, víte, kde byla ta chyba? No, neumím číst. Drobnost, niance. Je mi to velmi líto, ale ty body jsem vám nemohl uznat. Ostatně sám jste slyšel, jak to studio zarezonovalo. Drobná chyba nevadí. Díky tomu jste se dostal na nulu, ale ve třetím kole si to napravíte. V to pevně věřím a doufám. Zlatka, 6350 bodů. Za učinkování ve druhém soutěžním kole. To je hezký výkon, gratuluji. Budu vám nabízet cenu. Tak nějak, máte už nějakou cenu dnes nebo nemáte? Ano. Tlakový hrnec. Těšíte se, až ho doma použijete, jo, že? Jo, nemáme doma, bude se nám hodit. No vidíte. No a k tomu tlakovému hrnci nabídnu další ceny. Ceny do dnešní české tanky věnoval vihrostroj.cz, který je také na facebookových stránkách. Nabízím vám poukázku v hodnotě 2000 Kč od společnosti Hervis. Tato společnost nám už 15 let pomáhá se sportem a aktivním životním stylem. I proto najdou všichni příznivci sportu v prodejnách Hervis vše, co pro své sportovní vyžití a volný čas potřebují. Pak vám ještě nabízím čerpadlo. V internetovém obchodě okolo zahrady naleznete skutečně vše, co vaše zahrada či dílna potřebuje. Firma s více než 10letou tradicí nabízí kompletní sortiment, který se vám může hodit na zahradě. Tuto cenu věnoval vihrostroj.cz. Tedy bude to poukázka anebo čerpadlo? To je taková řečnická otázka, na kterou mi vy jistě velice rychle odpovíte. A tím, že řeknete číslo 1, 2, 3 anebo 4? Tak 4. 4. Tak bohužel nic. Druhé soutěžní kolo je za námi, my se za chvilku pustíme do toho třetího. No a jak to vypadá celkově, to se ode mě dozvíte za chvilku, když se i dál budete dívat na televizi Barrandov, na Českou tajenku. Stále sledujete Českou tajenku, já vás vítám při vstupu do třetího soutěžního kola. A vždycky, když jsme tady na tomto místě, tak musíme trošku zhodnotit to účinkování a fungování. Honza, díky tomu risku ve druhém kole přišel o body a že jste jich tam měl pár nahraných, zatím jste na zisku 950 bodů. Nevadí, třetí kolo před vámi, teď si to užijete a ukážete se v celé své kráse. Zlatka, ta funguje jako favoritka, ostatně minule jste zvítězila, máte u mě už nějaké ty koruny. No ale pojďme se na to podívat, 15 350. To si myslím, že je poměrně slušné. Jdeme na to, před námi je zadání třetího soutěžního kola, no a poslední tři tajenky. Anglický humorista Pelgem Woodhouse popisuje neklid, jaký se zmocnil jistého lorda, když na jeho klidný zámek Blandings najednou přijela hyperaktivní neteř. Honzo, jste připraven? Jo. Jdeme na to. Takže L jako Lucie, N jako Norbert, M jako máma. S jako Stanislav. Zase vedle. Zlatko. T jako Tomáš. P jako Pavel. K jako Karel. R jako Radek. V jako Věra. D jako Dana. Máte 500 bodů, můžete samozřejmě. A jako Alena. O jako Olga. U jako Uršula. B jako Bára. E jako Eva. Y. H jako Hana. A je to tam. Jak to byl s tou hyperaktivní neteří tedy, když na klidný zámek jednoho lorda přijela hyperaktivní neteř, prosím? Bloumá po budově a hledá, kde by mohla konat dobro. Přesně tak. První tajenka je rozluštěná i za námi. Pojďme k té s pořadovým číslem 2 v tomto kole. Její touha činit dobro je podle zámeckého pána stále agresivnější. Můžete? A jako Anička. E jako Eva. O jako Olga. S jako Saša. V jako Věra. J jako Jana. R jako Radek.
To je jako Tomáš. I jako Iveta. L jako Láďa. N jako Naďa. V jako Věr. No. Bohužel, Honza má prostor. K jako Karel. Z jako Zita. Samohlásky také pochopitelně. Y jako Y. B jako babička. Zkusila bych hádat? Vy chcete zkusit hádat? To se zrovna Honza rozjížděl. Tak co, Honzo? Budete hádat vy, nebo necháte Zlatu, aby hádala? Tam nemůžu pořád to jedno slovo. Jste si jistý? Já už jednou jste zariskoval, ono to nevyšlo. Já myslím, že nic se ztratíte. Tak nechám hádat. Necháte hádat Zlatku. Dobře. Její touha činit dobro je podle zámeckého pána stále agresivnější. Jak bude znít naše tajenka? Je rozhodnuta být laskavá, i kdyby měla své blížní zardousit. Dobře, ano. Správná varianta. Máme stále ještě 2 minuty do konce tohoto soutěžního kola, tedy posledního dnešního. A je zde poslední tajenka. Nálet mladé dámy na poklidný zámek trval 14 dní. Honzo. B jako babička. P jako Petr. L jako Lucie. I samohlásky můžete. A jako Alena. E jako Emil. Něké I jako Ivan. T jako táta. O jako Olina. Z jako zima. R jako Robert. U jako umyvadlo. L jako Lucie. Jo, to už tam je. Těsně vedle. Zlatko, můžete vy? D jako Dana. V jako Věra. N jako Naďa. Y. Č jako Čeněk. A to poslední slovo. Dobročinné. S jako Saša. K jako Karel. Je to tak? Výborně. Nálet mladé dámy na poklidný zámek trval 14 dní. 2 týdny rozdávala dobročinné skutky napravo i nalevo. Je to tak? Poslední tajenka byla vyluštěna a teď už budeme jenom hodnotit a budeme se radovat z výher a za chvilku postoupíme do směnárny. Ale kdo? To vám za chvilku prozradím. Honza ve 3. kole bojoval 2150 bodů, ale zase tam byla ta smůla. A zrovna, když jste se rozjížděl, tak jste tam udělal tu jednu drobnou chybu a pustila se do toho Zlata, která zase zabodovala. 7700 bodů ve 3. soutěžním kole, no a já vám budu nabízet cenu. Vy už máte jedno nic a máte také tlakový hrnec a proto vám teď nabídnu ještě 2 ceny. Buď je to poukázka v hodnotě 2000 korun od společnosti Hervis, anebo vám nabídnu čerpadlo z internetového obchodu Okolo zahrady, kde naleznete skutečně vše, co zahrada či dílna potřebuje. Ceny věnoval vihrostroj.cz. Tedy zvolte si 1, 2 nebo 3. Jednou je tam nic. Bude tak čerpadlo? 1. Tak schválně. Máte čerpadlo. Tak no, myslím, že nemáte zahradu, tak můžete ho dát do vany a přečerpávat vodu zase. No, to je jedno. V každém případě gratuluji k této výhře. Před námi je závěr a tedy hodnocení. Honza bojoval, snažil se, ale tam ta smůla a navíc možná trošku nervozita a také možná to, že soupeřka, ta na co sáhla, to se jí podařilo. Skoro. To je spousta aspektů, kdy se to složí, tak z toho máme 3100 bodů a vaše účinkování v České tajence. Honzo, bylo to dobré 2. místo. Jo. Gratuluju. Děkuju. A abyste v sexíku, když budete čekat na klienta, měl co dělat, tak tady vám nabízím jako cenu útěchy 4letní předplatné časopisu Sedmička. Prosím. Dobře, děkuju. A Honzo, ještě vás požádám, zkuste do vaší kamery pozdravit kamarády, známé, třeba se na vás teď kluci dívají. Tak já jsem chtěl to pozdravit přítelkyni s dcerou, to moje kolegy a všichni, co se dívají. Honzo, děkujeme moc za účinkování v České tajence a za půl roku zase naschledanou. Dobře, ano. Dobře. Zlatko, 23 050 bodů, 1. místo, a co to znamená? Že
Půjdeme hádat 10 slov. To jste řekla hezky, já jsem čekal, že řeknete, půjdeme vydělávat prachy. Ano, ano, no, to taky, to s tím to souvisí. To jde v ruku v ruce. Dobře, tak se pojďme společně podívat, kolik dnes peněz Zlatka nakonec vydělá v České tajence ve směnárně. Stále sledujete Českou tajenku, ještě nejsme u konce, ještě nám zbývá to nejdůležitější na závěr, tedy směnárna. A Zlatka dnes bude vydělávat poměrně slušné peníze. Celkem tady máte 23 050 bodů a stejnou částku v korunách českých si můžete odnést domů. No a pak se budete na konci úplně rozhodovat, jestli budete pokračovat dál, nebo jestli si vezmete tu částku, kterou dnes vyhrajete, plus to, co máte z minulých kol. A propo, víte přibližně, kolik jste si zatím nahrála? Něco přes 6 000. To je docela slušná částka. Když dnes vyděláte 23, no, nebudu předjímat, nebudu předbíhat, pojďme se do toho pustit. Čeká na vás 90 vteřin, 10 soutěžních otázek. V každém tom slově, které budete hádat, jsme si pro vás připravili jedno písmeno jako nápovědu. No a jak to dopadne, nevím, ale zkuste si také zahádat. Třeba se vám bude dařit. Pro mě to vždycky je ta nejzajímavější část České tajenky, kdy jde úplně o všechno a kdy si to můžete zkusit. 90 vteřin je připravených. Trpíte trémou v rámci směnárny? No, asi jo. Není to jen tak hádat. Minule to nebylo úplně vidět. To se vám dařilo. To přece fungovalo. No tak. Vy jste měla, jestli se nemýlím, 6 správných odpovědí, je to tak? Tak je to možné, no. Luštíte křížovky? Luštím. Takže vám to asi pomáhá, to luštění při té směnárně. Trošku jo. A na to se vždycky v České tajence nejvíc těšíte vy osobně, když se třeba díváte. No, já se přiznám, že se moc nedívám. Já jsem to tak sledovala ten poslední týden. No tak, když se díváte ten poslední týden, na co jste se nejvíc těšila? Na co nejvíc? Snad na ty tajenky. Na ty tajenky. Dobře, teď je před vámi přímo směnárna. Doufejme, že bude doslova a do písmen pro vás vyrobena. To znamená, že se vám bude dařit. Pojďme do toho. Směnárna začíná právě teď. Atletické náčiní. Disk. Super. Cíl sportovního střelce. Terč. Ano. Křestní jméno anglického zbojníka. Robin. Mm-hmm. Skupina letadel. Letka. Super. Vám to jde dneska. Pirát s královským glejtem. Korzár. Výborně. Oblíbená ruská pohádka. Mrazík. Mm-hmm. Sedmá otázka. Zbraně úředníků. Já nevím. Razítka. Ah. Pojďme na osmou otázku. Má vysoký cukr. A přemýšlejte, máte spoustu času. 30 vteřin právě teď. Osmá otázka. Nevím. Má vysoký cukr. Diabetik. Pojďme dál. Příští manželka. Snoubenka. Mhm. 20 vteřin dokonce, luxusní čas. Desátá otázka. Otřesy v letadle. Turbulence. Je to správně. Já jsem vás nechal trošku napnout, protože to bylo správně, protože vlastně už o nic nešlo, protože to bylo naprosto přesně. 8 vteřin nás bývá dokonce a vy jste, pozor, dnes... Teď jste viděla tu částku, že jo? Vy jste skvěle zabojovala. 18 000... 440 korun, ale to není to úplně nejzásadnější. Pro mě je zásadní, že z 10 otázek jich bylo 8 správně. Jak to vidíte, to vaší tajenku dneska? No, rozhodně lepší. Já bych ji viděl taky výborně. Tak tady máte obálku, osahejte si ji. Ještě není vaše. Nabízím vám s tou dnešní výhrou, dohromady s tou výhrou z minula, s tou půlkou, 24 860 korun. To je v té obálce tahle částka. Ovšem, když mi dáte zpět a řeknete přijdu příště, tak tady u mě budete mít polovinu z té dnešní výhry. Dohromady celkem tedy 15 640. Proto se rozhodnete. Buď budete v další české tajence a budete mít 15 640 korun, anebo si, ještě mi tu obálku dejte, nebo si vezmete tuhle obálku, ve které je téměř 25 000. Tak co? Tak já si asi vezmu ty peníze. Peníze zvítězily, ale patří vám, po právu jste si je vysoutěžila. Já vám gratuluji. Děkuji. Byla jste výborná a prosím tamhle do té kamery rychlé pozdravení pro všechny kamarády. Tak zdravím všechny kamarády a známé, moje spolupracovníky, holky, kluky, moji dceru, moji maminku a děkuji.
My taky děkujeme, mějte se hezky, skvěle jste fungovala. 24 860 korun, to je výhra Zlatky. No a jestliže chcete vyhrát podobné peníze, přihlašte se do České tajenky. Díky, že jste se dneska dívali, mějte se hezky, nashledanou.